Tady máte rukavice do té vaší zubní ordinace. Měly nejlepší hodnocení. A ty jsou už Dental Monu? Ano, od naší skvělé tety Moniky. Dáme jí také nejlepší hodnocení. Dental Mall. Nakupujte nejlépe hodnocené produkty od dodavatelů s nejlepším hodnocením. Proč se vrtáte v těch letácích? Hledáme nejlepší nabídky pro naši zubní ordinaci. Pro porovnání nabídek tady máme Dental Mall. Aha, stejný produkt, různé ceny. Dental Mall. Nejlepší ceny pro vaši ordinaci nebo laboratoř. Tady můžeme si do naší zubní laboratoře koupit expirující sádlu. Dentální produkty, kterým se blíží datum spotřeby, se nevyhazují, ale zlevňují. Hurá, zase učešujeme korunky. Dental Mall. Výhodné nákupy expirujících produktů. Hele, nebudeme si s tím moc pálat. Ujáme rychlý zákrok a hotovo. Zubaři v ordinaci se s tím taky nepářou. Cože, vytáhnou všechny zuby najednou? To ne, ale když nakupují vybavení do své ordinace nebo laboratoře, objednají všechno na Dental Mall. Nakupujte dentální produkty rychleji, protože i váš čas jsou korunky. Tatínko, potřebujeme vytáhnout stoličko. Chci nám požádné kleště. Mám tady pro vás různé druhy. Velké, malé, německé. Na velký zub, velké kleště. Dental Mall. Více dentálních produktů a značek od více prodejců na jednom místě.